Vítejte u nového astrologického videa a dnes již opět nahlédneme do roku 2025. Čekají nás velké události, které ovlivní nás všechny individuálně, ale i kolektivně. Rok 2025 bude ovlivněn dvěma pomalými běžci, kteří změní znamení a tím nabídnout zcela zvláštní konstelaci. Pluto, jeden z pomalých běžců, o kterém jsme na tomto kanálu již hodně mluvili, 20. listopadu tohoto roku definitivně přechází do znamení vodnáře. Následuje ho Neptun, který 31. března 2025 opouští své domovské znamení ryb a vstupuje do berana. Tento přechod představuje významný milník. Neptuna lze vnímat jako kosmického léčitele, ale také jako symbol snů a iluzí. Nyní vstupuje do protilehlého znamení berana, které symbolizuje životní energii, sílu, průbojnost a vůli jít za svým cílem. Setkání s nového Neptunu s bojovným beranem, ovládaným Marsem, přinese zjemnění a zmírnění marsovské energie. Toto období nemusí být příznivé pro ty, kdo vyhledávají konflikty a střety. Neptun v beranu má potenciál přinést více míru a porozumění, protože pod jeho vlivem se energie sporů transformuje a stává se jemnější a smířlivější. To je povzbudivá zpráva pro všechny, kdo usilují o harmonické vztahy a mírové řešení problémů. Tento aspekt naznačuje příležitost k uzdravení vztahů, většímu soucítění a empatii. Je to čas snít o lepším světě a zároveň být aktivní při naplňování těchto snů. Neptun v beranu nás vybízí, abychom svou energii využívali konstruktivním a laskavým způsobem a usilovali o vyšší ideály míru a jednoty. 7. července 2025 Uran změní své znamení a přejde do blíženců. Uran nyní transformuje hodnoty ve znamení býka a poté vstoupí do blíženců znamení komunikace a výměny informací. Pomalí běžci Pluto, Uran a Neptun nyní společně vytvářejí zajímavé a dynamické konstelace. Tato kombinace Neptunu v beranu v příznivém aspektu s Plutem a Uranem by mohla přinést významné změny a posuny v oblasti komunikace, sdílení informací a ideí. Je možné, že se objeví nové způsoby, jak řešit globální výzvy, jako jsou nemoci a epidemie. Zároveň by tato konstelace mohla podpořit vývoj nových léků, vakcín a zdravotnických technologií. Rok 2025 tedy naznačuje období převratných změn a inovací, které by mohly vést k pozitivní transformaci společnosti, podobně jako tomu bylo v éře Velké francouzské revoluce. Bude to čas nových začátků, vědeckého pokroku a sdílení revolučních myšlenek, které mohou lidstvo posunout kupředu. I když změny mohou zpočátku vyvolávat nejistotu, celkově tato konstelace dává naději na zlepšení podmínek pro život na Zemi. Neptun v beranu může podpořit rozvoj mírových hnutí a iniciativ, které budou spojovat lidi napříč hranicemi a kulturami. Díky moderním technologiím a online komunikaci se mohou snáze propojovat i z nepřátelné strany a společně usilovat o mírová řešení konfliktů. Lidé budou méně náchylní nechat se rozdělovat a štvát proti sobě. Naopak budou více tíhnout ke spolupráci a hledání konsenzu v zájmu míru.
Toto období přináší také příležitost k uzdravení na osobní i kolektivní úrovni, zejména pokud jde o témata moci, bezmoci a karmické zátěže. Pokud v sobě neseme nevyřešené problémy či traumata, v nadcházejících letech budou vyplouvat na povrch a budeme mít možnost se jimi zabývat a zpracovávat je. Otevře se prostor pro uvolnění starých vzorců a zátěží, které nás brzdí v osobním rozvoji. Je to silné období transformace, kdy můžeme nahlédnout na rodinná témata a další oblasti, které nás dlouhodobě trápí, a najít cestu k jejich řešení a vysvobození se z jejich vlivu. Uran v blížencích pak přináší převraty v hodnotovém systému a vnímání sebe sama. Vybízí nás k zamyšlení, co je pro nás skutečně důležité a hodnotné, jak vnímáme sami sebe a svou sebehodnotu. Může to být čas objevování nových talentů, schopností a směrů, kterými se chceme v životě ubírat. Uran v blížencích podporuje originalitu, autentičnost a odvahu být sám sebou. Zároveň nás učí flexibilitě, schopnosti adaptovat se na změny, které přicházejí. Celkově toto období přináší mnoho příležitostí k osobnímu i společenskému růstu, uzdravení a transformaci. Klíčem je otevřenost, ochota naslouchat, spolupracovat a hledat mírové a konstruktivní cesty. Pluto jako takzvaný transformátor ve vodnáři nás vybízí k novému promýšlení konceptu svobody a rovnosti. Ideály Velké francouzské revoluce, svoboda, rovnost a bratrství se dostávají do popředí a žádají si novou interpretaci a uskutečnění v kontextu dnešní doby. S návratem Pluta do vodnáře můžeme očekávat společenské převraty a změny, které budou usilovat o naplnění těchto ideálů novým způsobem. Jednou z oblastí, kde se tyto změny mohou výrazně projevit, je internet a digitální technologie. Můžeme být svědky zhroucení starých systémů a vzniku zcela nových inovativních řešení. Je to doba technologického pokroku a objevování nových možností, které jako vše na tomto světě v sobě nesou jak světlé, tak i stinné stránky. Žádnou technologii nelze označit za čistě dobrou či špatnou. Každá přináší úžasné příležitosti a výzvy, ale zároveň sebou nese i mnohdy velká rizika a nebezpečí. Tuto dualitu budeme zažívat i v nadcházejícím období, kdy nás čekají převratné novinky a vynálezy, o kterých jsme možná dosud neslyšeli a ani si je nedokážeme zatím představit. Je důležité přistupovat k těmto změnám s otevřenou myslí, zvídavostí, ale zároveň i s určitou obezřetností. Klíčem je využít nové technologie a možnosti zodpovědně a pro dobro společnosti. Nenechat se jimi ovládnout, ale naopak je ovládnout a nasměrovat je k naplnění vyšších ideálů svobody, rovnosti a bratrství. Toto období nám dává šanci vytvořit spravedlivější a harmoničtější svět. Pokud dokážeme s moudrostí a rozvahou uchopit příležitosti, které nám přináší.